pravidla hně vlastně povedané alebo napísané, že kedy musí dať výhodu a kedy nemusí a že vlastně čisto rozhodca vlastně nějako hovorí o tom, že kedy vky do píšťalky. To je, to je právě ten nějaký očišťovací to, to není žádný očišťování, on už tu výhodu ale dal, že jo, já, já to jako fakt nechápu, protože jako když dáš výhodu, tak co v té akci ho přimělo k tomu, tyle pro, pro, ten tým bude výhodnější, když tu výhodu zruším. Jako, co tě tady k tomu může přijmout? Z toho, ako co se stalo? Čo, někde, co napadlo je to, nějaký uhol pohledu, alebo jako to mám povedať, z jeho pohledu to vlastně jako že prostě ta akce je nějakou nevím, prerušená, yes, je výhodný. Jako, že běžel na bránu a že to nebylo výhodný. Kámo, nie. pokud si v tomhle případu řekneš, že ta akce nikam nevede, tak bys neměl nikdy pískat žádný zápas v Premier League, to z mého pohledu. Pokud je, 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 hráč jde já... sám na bránu a ty usoudíš, že akce nikam nevede, tak nemáš právo pískat žádný profesionální fotbal. Ahoj, vítáme vás u dalšího rozkecána. Klasicky vás zdraví úderná dvojka, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska, jelikož uběhl týden další, tak jdeme rozbírat, co se stalo daný týden, klasicky rozkecáno. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, kromě toho, že mám jednu novinku. Tak pro vás lidi, co hrajete manažera, tak nový manažer, fotbal manažer 2024, tak tady v Discordu jsme začali hrát takovou společnou kariéru, respektive kdo chtěl, tak jsme si to dali za Crystal Palace a všichni hrajeme kariéru za Crystal Palace s tím, že si do skupiny sdílíme výsledky, takže i pro vás, pokud hrajete manažera a chcete se k nám připojit, tak na Discordu máme textový chat, najdete tam FM24 Krista Palace a tam sdílíme všechno info a zároveň i vzájemně všechny výsledky a hrajeme takhle proti sobě, ať máme stejný tým, stejné podmínky. Takže tak, Velko. a o čem si budeme dneska povídat, o čem bude dnešní emotivní podcast? Dneska na Hero se pozrieme na na rozhodcov, či už teda z Ligy majstrov, alebo z vlastně víkendového kola. Dielo. Okrem. Jo, to bylo velké dělo. E, potom se pozrieme na e, situáciu s brankármi, keďže máme tam kopu vlastně nějakých dvojok, které dostali šancu, či už je to teda e, Tena, Speňa, a tak dále, dúbravka, zranění brankárov a tak dále. Dále se pozrieme na hero, na Tomáša Součka, na Osimhena, který teda jde podpísať nový kontrakt. Suárez a Messi. Suárez teda prichádza hmm. do Interu Miami. Máme to už teda here we go. No a potom taktiež na Lois v majestrosti Evropy, které se teda odohrajú e, v Německu, Takže celkom by som povedal, že dobrá destinácia. Aj tie skupiny by som povedal, že jsou celkom zaujímavé. E, či už pre Čechov alebo Slovákov. S tým, že na Hero tento týždeň streamujeme strašně veľa zápasov, keďže se hrá aj to e, kolo vložené, takže vlastně Chelsea United, veríme, že teda podcast vyšel v stredu, nebo nahráme to až v útorok, večer, že streamujeme Chelsea United, streamujeme Tottenham Newcastle cez víkend, Barca vs. Girona, kopu kopu zápasov budeme sledovat, plus samozřejmě na Hero Hero máte live podcasty a vždycky i tu bonusovou verziu, která je vždycky tak dlhá, minimálně tak dlhá, jako samotná YouTube verzia. No a aby som prešiel už teraz na tu YouTube verziu, tak tu máme také iba dvě dve témy, priznám sa, <laughs> ale tie témy budú podľa mě dosť rozsiahle, hlavne ta jedna. Luky sa určite mm -hmm. poteší, že na YouTubeovej verzi já ja som rozmýšľal, že čo by sme tam mohli dneska preberať. Mm -hmm. A padlo to na Manchester United. Ne. Áno, padlo to na Manchester United, to kde sa rozprávame udialo... na hero dneska musíme na YouTube verzi. Přijde mi to jako vhodné, protože Liga majstrov, katastrofálné výkony v lige a čo je důležitější, tak posledné dva dní sa objavilo viacero nešťastných a poviem to, povím to správ. Opäť se teda hovorí o tom, že kabína už nestojí za ten hágom a tak ďalej a tak ďalej. United dokonca zabanovali některých novinárov, na dnešnej tlačové konferenci před zápasom s Chelsea, ano, čiže situácia nám opět začína bubľať nejako. plus tu máme velmi negatívne komentáre na Marcusa Rashforda, máme tu další chyby Andreho Onanu, takže mi to přišlo fajn, hodí aj na YouTube, aby hmm. si to užili i YouTube fanoušikovia, keďže fakt United má asi na 5 na, na strán, na 5 strán minimálně prípravu na United a okrem United uh, tu máme Potom aj uh, Joao Felixa, který teda hmm. se jako největší král v zápase proti svojmu ještě stále kmeňovému týmu postavil před fanúšikou rozprestral ruky a oslavil gol proti ním. To je, hrozná, to je hrozná jazda. Takže máme tu aj Felixa a, a nějakou Barcelonu s tím, že prepojíme to aj s tým, že jsme osprávali, že či Šavi zvládne ty tři zápasy, které ho čekají, hmm. Porto, Atletiko a Žirona, no a zatím zvládl dva z nich, takže pojďme aj o tom. Mm -hmm. uh, takže můžeme asi rovnou začít teda uh, tu prvou témou, pojďme jako postupně pod Já, já jenom, jenom, já vím, že to je mimo tému a vím, že to budeme mm -hmm. probírat ty rozhodčí na hero, ale já bych se chtěl znovu vrátit k tomu, jenom úplně v rychlosti, jo, že jak si počítal ty chyby minule, kolik si říkal, že to bylo těch chyb, těch hrubých? To bylo asi... Asi do měsíce asi polovica novembra a myslím, že jsme jich narátili. Ale to bylo za celou minulou sezónu, ne? To bylo za celou minulou sezónu. byla celá minulá sez, ale to bylo 11 chyb, za které uh -huh. se rozhodcovia ospravedlnili, za které se yes. to PGMOL ospravedlnili. Yes. No, a kámo, a je 11 chyb, a to podle mě už tady v téhle sezóně máš víc než jedenáct. To je jenom další výš, že teďka ten Haaland grealish kdy týpek nechá výhodu. Mm. A když jde sám na bránu, jak to pískne, to je absolutní extrém. Jako mm. já mám neuvěř, Za mě jsou ty rozhodčí fakt neschopný, ale neuvěřitelně neschopný. Tohle přece není možný a, a za mě jako to nejde ošetřit, jo? Ale jak se tohle prostě... Ještě ty, Víš, že kdyby neukázal ještě tu výhodu, aspoň já vím, že to máme řešit na hero, ale to je jenom jedna malá věc, kterou jako tady jenom chci zmínit a doři... budeme to potom řešit jako víc na hero, ale... Ale jenom, že nějaký ty oficiální chyby, to je absolutní nesmysl, protože to je minimálně trojnásobek. Minimálně toho, co, co oni jako spočítali. Mm. To je fakt, kam od té doby, co my jsme se bavili, tak jestli nebyla brutální chyba v každém kole. V minulém nebyla. Tak v minulém nebyla, ale dejme tomu, že od té doby oběhlo třeba pět kol a z toho ve třech nebo ve čtyřech byla ale že hrubá chyba. Jakože extrémní mm. chyba. A to, to je podle mě. My jsme si nenapsali kurva ten píče. Jsme si neudělali ten čet s hrubýma chybama. Ja Ale to že proč se smějem, je to to, že jsme vypísali kurzy na nějaké události, které se udějí během podcastu a okrem toho, že Práža vzpomeně slovo runy, že tu mali je Práža na dávky, takže yes. už si můžeme od fajtu na tiketě prvé, prvé mm. úspěšné typy. Yes, tak bavíme se o rozličích, tak ještě aby ne, <laughs> takže, takže toto je jako absolutní skandál a, a, a je to prostě neuvěřitelný. No a měli bychom udělat ten textový chat, kam ty chyby budeme zapisovat. My máme, my, máme, my máme channel. Uh, mm kde ale nedáváme, že chyby rozhodcov, ale hlasujeme o penáltách. Když okay. máme sporné penálty, no, no. alebo sporné situácie, tak hlasujeme. Mm -hmm. A mali jsme tu uh, vyloučení Rashforda proti Kodani, mali jsme tu červenou kartu pre Enda, mali jsme tu ruku Livramenta, čo se mm -hmm. hlasovalo vlastně. Ale okay. většinou hlasujeme o sporných situacích, ne o chybách rozhodcov. No jasně. Chápu. No, OK, to jsem chtěl jenom zmínit na začátku. Pojďme, pojďme klidně probrat jako to United, ale jenom na tohle jsem měl obří nervy, když jsem na ten zápas koukal. Uh -huh, uh -huh. Mhm. to vlastně jednak v, na Hero verzi a jednak my ještě po tomto podcastu nahráme podcast premiérovi s fanoušikem Tottenhamu, takže aj tam se k tomu zápasu ještě budeme, uh, budeme vyjadrovat. No, ale pojďme uh -huh. už na samotný podcast, protože dali jsme trochu delší úvod. Tak Začíná Manchester United a jdeme práve jako postupne od toho minulého týždňa, to je vlastně Liga majstrov, kde jsme sa teda stretli v zápase na ihrisku Galatasaray. V Istambule zápas, ako iste viete, skončil teda výsledkom 3-3. Manchester United premrhal dvojgolové, dvojgolové vedenie s tým, že si výrazne skomplikoval situáciu v skupině a postúpiť United vlastne môže už iba takým, poviem to, zázračným spôsobom, Vlastně ta matematika je velmi jednoduchá, ale zároveň velmi komplikovaná. United musia porazit Bayern který má už teda jisté prvé místo, ale zároveň zápas s Kodan Galatasaray musí skončit remízou. Hej, Takže mm. je to velmi málo pravděpodobné, samozřejmě u sa to může. Zápas teda skončil výsledkem 3-3, máme tu nějaké vědeně ten Haga po tomto zápase, který teda povedal, že on je za to zodpovedný zároveň dodal, že je to nějaký projekt, že, na, že, smerujeme dopredu a robíme nějaké zlepšenia a že tomu dává nejakú nádej. Ďalej dodal, že ideme teraz správným smerom. Ďalej dodal, že viem, kde sme a aké kroky musíme urobiť, aby sme boli úspešní v dlhodobom horizonte. Tak sa ja najprv Luky, že čo ty a priamo ten zápas 3-3, ako vnímaš naše působení v Lige majstrov, kde jsme vlastně v skupině s Galatasaray a Kodaňou získali iba 4 body. Máme tam jednu výhru proti Kodani, to bylo myslím 1-0 po góle Herio Maguire, s tím, že tam ona vychytal penaltu v závěre, a máme jednu remízu proti Galatasaray. Takže 4 body v takéto skupině, ako to zatiaľ hodnotíš? <laughs> Já nevím. <laughs> to je hrozný. Asi nevím, tak jako kam, jako to Nejsi scho schopný jako, jako. Já nevím, ani dvakrát porazit třeba Kodaň, nebo jako vlastně ani jednou porazit Galatasaray ve dvou zápasech. Mm -hmm. to, to je velká věc. <laughs> to je velká věc. No, jakože kdyby, kdybych fanil třeba Slávy, tak bych byl v pohodě s těma výsledkama. A i tak bych si říkal, ty ale mohli jsme postoupit. Problém je, že nefaním Slávy ale Manchester United. Mm -hmm. Taký malý detail. Uh, no, nevím, tak ta Ecoliga je Oplně, ale oplně jako ztracená. Jakože, hele, v Lize se sice hraje příšerně, nedá se na to dívat a radost mi za celou sezonu asi neudělal vůbec nic. Měl ale... gol Garnáča. Jo, jo, gol Garnáča, no, to je takový žádný moment. Velká věc. Takže, ale jako žádný zápas mi neudělal, že vysloveně radost. Je to Fakt ani, ani jeden za celou sezonu, což je neuvěřitelný extrém. A, m, ale aspoň jsou tam jako nějakým způsobem výsledky, nějakým způsobem, jo. Mm -hmm. Ale v Lize mistrů je to to stejné, ale ještě tam nejsou ani výsledky, no. Dáváme góly, když jsme hledali nějaké pozitíva, je, dali jest, jsme jich už ne. 12. To je extrém, no. To je fakt, že je hukot číslo, ale to už hledáme taky skoro... No jasně, no. Co týka postupu věříš, nevěříš? Další týden se vlastně Liga Game Master. Nemyslím si. Jako kdybych si měl sázek, si určitě vsajím na to, že ne. Jako já hlavně nevěřím, že porazíme Bayern. jo. To je jako kdyby náhodou nějakým. No, kámo, tam kdyby tam dali možná nějaký kluky, kterým je třeba 12, tak bychom dali bod. Bod by na mě stačil. No, právě proto. Tak kdyby byl třeba 9 letý, tak postoupíme. OK, OK. Takže uh, jako ne, no. A když nevím, si určitě, chci, jako, já hlavně nechci do, do Evropské ligy, ty vole. Já chci radši, až skončíme čtvrtý. Hlavně, ať nejdem do Evropské ligy. No, proto, věme, proto, že ten hak to asi vezme polný. No jasně, tento, zas bude, tento bude hrát, aby, aby měl nějakou trofej a mm. mě žádná Evropská liga vůbec nezajímá a, a, hlavně ji nechci hrát. Já fakt, já mnohem radši budu, když už, hele, když postoupíme, OK, tak to budu rád, jo. Protože stejně hned vypadne v osmi finále, že jenom o dva zápasy navíc. Ale, jakože, <laughs> jestli si mám vybrat, že skončit čtvrtý a skončit v Evropě, a nebo jít do Evropské ligy, já chci 100% skončit čtvrtý. A nechceš ani do Evropské ligy, jakože, mně by se páčil variant, jít do Evropské ligy, přiznám se. No. Já vím, co ale, prostě, ale prostě, že nehradí a hradí až od se semifinále. To vůbec nestane, se v životě nestane, kámo. Já vím, že to nestane, ale to je také moje zbytek, jako, to je samozřejmě ideální scénář, který bych si taky představoval, jenomže to se prostě vůbec to se nestane, Prostě. on se je nebude rotovat a ty hráči budou unavený. Takhle aspoň, když se vypadlo Mě se Skarabao, fuck it, vypadne se doufám co nejdřív se fake -upu. OK. Skarabao se už vypadlo. No, já říkám, že, že, vypadlo se jako z Aha, a okay. že, doufám, doufám, že se brzo vypadne i z FA Cupu. Ať můžeme hrát ligu, protože v týmu máme asi jenom šest hráčů, kteří jsou jako schopní hrát Premier League. A potřebujeme, aby oni aspoň byli jako fresh a nehráli dva zápasy týdně. Protože to, jestli ti bude hrát Rashford nebo Antony, je vlastně úplně jedno, protože oba dva jsou úplně k ničemu, ale zajímá ti, jestli bude fit Bruno. Mm -hmm. Chápeš, a tím no že jasný. bude hrát za 9 devět dní tři zápasy Bruno, a ty ostatní se tam točí, já neříkám, že se netočí, ale točí se tam pa nepodstatný hráči, u kterých je stejně jedno kdo tam hraje. Tam jsou stejně ty hráči k ničemu. Takže jak no tam jasný. bude běhat jeden nebo druhý, je úplně jedno. Mm -hmm. Ale souhlasím, že bylo by to asi asi nejlepší scénář vzhledem na to, že víme, jak bude ten hráč hrát tu Evropu. Mm -hmm. že jednoducho, tam zápas, nedaj bože s nějakým Liverpoolom a on se na to nevykašle, on půjde prostě <coughs> plnou ostru, jak se rozprává a hmm. potom to dopadne ještě v lize budeme na tom ještě horší. Takže no. asi vzhledem na to, že víme, aké sú. že ako, ako, to bude prostě on vnímat, tak prostě fakt radši skončíme čtvrtý a... a, pojďme si iba tu, tu ligu nějak dokopať. Co se s, s ocťou. A můžeme tak pomaličky uzatvárat sezónu <laughs> 2023-2024. Cením. Cením a já. No a Veľkou témou, kterou by som teda pokračoval, bol výkon Andreho Onanu, ktorý vlastne opäť v Lige majstrov a opäť po, môžeme skonštatovať po nejakej jednomesačnej sérii relatívne dobrých výkonov. Ja som mm -hmm. ich vo svojom videu oznámkoval, že to boli také, že nie, že teraz bol Onana najlepší brankár na svete, ale ty vý, výkony boli také, že poviem, velmi dobré, že dva, 2 mínus bychom by sme mohli povedať. Predvedol opäť ďalšie dve hrubky, Tentokrát tam bol ten priamy kop z Ješa, kedy vlastne pff, urobil krok doľava a lopta šla doprava a ako, toto by brankár prostě mal mať. Hmm. A potom ešte samozrejme prišla ta obrovská hrubka, kedy tam bola ta strela, ktorú si on vlastne sám vrazil do brány. Absolutně nepochopiteľne. Tak ty si, Luky, pamätám, asi před tým mesiacom, to bolo, hmm. myslím, ta hrúbka, asi to byl zápas proti Galatasaray, alebo to byl asi Bayern Nichol, nebo ne, toho. No. Kdy tam byly těž nějaké hrubky. Tak mm. rozprával si, že. No, že by si ho nemenil, nič podobné a tak, že mm. prostě měl by pokračovat bráně a tak dále. Zmenil se nějak tvoj tvůj pohled na to. Mm, mm. Vím, ne, ob, za mě, mě měl teďka výborný měsíc. Jakože měl fakt skvělý jakože. Jako nebylo to, že jedna, ale za mě to bylo maximálně dva, kdybych to známkoval. Dva. a za mě patřil jako k nejlepším hráčům kádru jako v listopadu, v novembru. Takže, takže já bych, jako, že chápu, ten zápas Galatasaray, samozřejmě to je absolutní průser. Tam to, tam to zase vůbec jako nezvlád a, a fakt dvě hrubky. Ale v lize se Sheffieldem prostě jsme vyhráli jenom díky němu. Však to by o poločas bylo 5-1. A vyhrávali jsme 1-0 poločas. Mm -hmm. Víš, že, takže já bych to jako určitě za, za mě. Jasně, není to ideální, ale v tom případě by v základu nesměl hrát jako nikdo. Nikdo, nikdo. To je jako v základu by hrál maximálně. To i ten Bruno, který ho chválíme, tak má pravidelně zápasy, který střídá, že Jednu je skvělej, po druhý prostě hraje hrozně. Mm -hmm. Takže to by fakt nemohl hrát vůbec nikdo v tom kádru. Jako. To za mě fakt není jako jediný hráč, který, který by jako mohl. Mohl jako hrát, takže jako souhlasím s tím, že ty hrubky uh, samozřejmě byly. Teď samozřejmě všichni vyzdvihují Decheu. Já ty hrubky dělal taky a dělal i minulý rok a dělal je každý rok. Uh, Ale kromětě. zase, mělo jich až tolko, určitě. Ne, jako... já, já, si, já si odvořím povedat, že když jsme zrátali mm -hmm. hrubky Decheu za minulou sezónu, mm -hmm. tak jich má už vlastně teraz méně jako Onana. To asi. Jo. Určitě ano, určitě. A nevím, jestli určitě, určitě, protože. By... To hrubky proti Bayernu, no, hrubky proti mm -hmm. Galatasaray, mm -hmm. urobil taktiež hrubku nějakou v ligě, už si nespomínám proti komu, ale a tam. Mm, něco tam bylo, no. vlastně teraz opět Galatasaray, Minimálně to teda aspoň jedna hrubka, keď si odmyslíme, ten Ziješov priamy Kop, který by pro mě Brankar ale mal mať. Mm -hmm. to neverím, že mal dechá viacej hrubok za minulou sezónu jako ona nás za tuto. Asi jo, to asi, to asi máš pravdu, no. Asi, ja. Takže já, já už jsem to rozprával vlastně v, minulé, v minulém podcaste, keď jsme to rozoberali, že já jsem jednoznačně za zmenu, protože tak, jako sa volá po zmeně, alebo volalo sa po zmeně že Antonia by nehrál, vidíme teraz nehráva. nehrává. Jako ještě, sorry, zda, že to skáču, ale to... mě by teda dávalo větší smysl vyměnit ho před tím, než teď, kdy měl fakt výborný měsíc a nepovedl se mu jeden zápas a při tom posledních šest se mu povedlo. Že mi to moc nedává smysl, že mě by fakt da, jakože ještě třeba předtím OK. Víš, já jsem to i Já vím, jako vtedy jo, ale teď reálně bys ho vyměnil po tom, co měl šest výborných zápasů a jeden špatný. Bude... Já si myslím, že, že prostě, že ta další hrubka, vlastně můžeme povedat, že ten, ten celý, který chytal velmi dobře, hmm. tak i uh, jde do zabudnutia a hmm. ta hrubka další je dost podstatná. Lebo vidíme, že zatím, jako, že slovo jako konzistencia, Neexistuje hmm. u Nanu a ak má byť konzistencia jeden mesiac, tak to sme pekne akože v, v troskách. A preto by som išiel do zmeny, prostě že okay. binder rukáš sa. Hmm. Pretože to je, prostě nie je spolek. Na druhé straně, idem si takú inu teóriu, že binder tu vlastne bude počas Avkonu. Základ teda ešte nemáme potvrdené, či na odíde alebo nie Víme, hmm. že se vrátil už do reprezentácie ten hák povedal niečo štýlom, že jednáme o tom, takže som zvedavý, že či nakoniec půjde, alebo nepůjde. Osobně mm. si myslím, že áno. A Binder bude chytať aj tak. Mm -hmm. Na druhej strane bude chytať aj tak. Ona nachytá teraz zle alebo hrubo ďalšiu A Aj v tom zápase s Newcastlem nevyzeral vôbec seba isto. Vôbec mm. seba isto. Tak si hovorím, že tak mu dajme dlhšiu sériu tomu Binderovi a nechytá už teraz, lebo aj tak v januári chytať bude. A ona chytá zle, respektive není na něho spolách. Takže hmm. doprajeme možno tomu Binderovi nějakou delší sériu. Takže já ja si stále idem ten prostě, hmm. že ak tu můžeme kritizovat Maguire, že by mal se, alebo v minulosti Maguire, alebo XY hráčov po tom, čo hrali v nějakom zápase příšerně a voláme po jejich zmenách okamžitých, tak za mě už Onana urobil strašně veľa chýb alebo strašně veľa hrubok na to, aby, aby se vlastně už posadil. Hmm. Takže já jsem jednoznačně turecký tým Bindir. A čo můžeme ztratit? Jako, bude horší? Prf, to mě ne, jako... chápu, chápu, já mám jenom ten point, toho, že teďka měl fakt výborný měsíc a proto mě to úplně nedává smysl. Ale jako takhle, předtím bych asi nic neřekl. Jako, že víš, že před tím měsícem. Mm -hmm. Ale teďka, potom, jaký měl měsíc, tak já jsem jeho asi jako neposadil. No. A výhledky do Avkonu? tak tam tady prostě nebude, takže nebude chytat, to je jasný, že jo, tak tam jako nic moc nevymyslíš. No právě, ale že, že jako vlastně vnímáš to, že ten Avkon se blíží, mm -hmm. bude tam vlastně chytať uh, Binder i tak. No jasný, ale teraz tak teraz... Avkon, Avkon, je třeba až konec ledna, ne, to je začátek února. Začátek ledna, začátek ledna. Hned začátek ledna, jo. Mhm. Mm -hmm. hmm. Ale... jsem nečekoval dátum, ale jak to, to tak bývá, že pamatám si, jako jsme minulý rok vlastně riešili to, že, alebo před dvomi, že Salah jde na Avcon a, a hmm. že vlastně už může chýbat od nějakého decembra. A jo, máš pravdu, jo, máš pravdu, no. Mm -hmm. Jo, uh... nevím, já bych ho každopádně zatím furt jako neměnil, no, jakože za mě teď měl fakt dobrý měsíc, nepovedl se mu samozřejmě jeden ten zápas s tím Galatasarem, ale já asi zatím bych ho prostě neměnil, ale ten, nevím, možná v možná až jako přehnanou důvěru. Mm -hmm. To je možný, ale, ale zatím, nevím, zatím bych ho jako neměnil. No. Mm -hmm. Já už jsem taký, že Pff, určitě ano, že mě ona nám hrozně zekal, zklamal tým, jako je vlastně nejistý, co tam víc strája a tak dále. Nevidím u něho ani nějakou teku, že seba důvěru pri rozohrávke a tak. Otázka mm -hmm. na koho by to mal rozohrávat, to už je další věc. Hmm. Ale za mě velké zklamání a necítí z něho ani jistotu, ani v tom zápase hmm. s Newcastlem. Mimochodem, k Onanovi se vyjadřil vlastně i ten hák, který vlastně se Onanu opět nějak zastal a povedal, že uh, z hlediska těch pokročilých statistik, uh, to znamená, že kolko gólov by Brankár vlastně mal chytit a kolko jich reálně chytil, je hmm. ona na druhý nejlepší v lige. Já jsem si to samozřejmě overoval a ano, je to pravda. Konkrétně teda ona nachytil o 3,9 gólů viac ako by mal. Uh -huh. To je za mě šokující statistika. Lepší v tomto případě je iba brankár Lutonu Kaminsky. Ten chytil o 4,1 gólu víc, jako by mal. Uh -huh. Za mě to ale priněs to, že na Onanují je strašně velká střel. Uh -huh. A jednoducho pochytat, tak mu to vyskočí. Ale ty hrubky, které tam zaznamenal, jsou dost podstatné. A zároveň je to číslo iba za Premier League. A víme, že ty hrubky často přišly v Ligě majstrov. Jo, jo, okay. to v lize majstrov to, to jako určitě nebude mít pozitivní. Určitě, no. Přesně tak. To, že to je jedna podstatná věc, čiže oháňat se číslami v Premier League, kde vyhráváme 1-0 nějakým ukopaným způsobem, tak tam to je jasné, že ty čísla budou dost že za mě dost uh, krátku zrake od ten Haga, ale OK, něco vytiahol a snaží se nějakou bránit něčím. Hmm. Zároveň ale dodal ten hák, že vlastně ani ona na něj jakože neposagitelný a že aj on si vlastně môže teda sadnúť, že to je jasné. Zároveň teda uh, verí, že um, nám nějako on může pomôcť k tomu, aby sme vyhrali trofeje. OK. Zároveň teda hmm. ešte som tam hovoril pred týmto vyjadrenie, uh, ten Haga mě tak jakože dost prekapilo to, čo povedal, respektíve ja chápem, že niečo rozpráva, ale že Spojil tam slova ako ideme dopredu, robíme zlepšenia, ideme správným smerom a vím, aké kroky musíme urobiť, aby sme boli úspešní v dlhodobom nejakom horizonte. tyto tieto slova počuješ, tak ak okresáme ten časový úsek na túto sezónu, tak <laughs> ideme dopredu, <laughs> robíme progres, správný smer mi prídu jako do komické. No je to úplne... To je úplne mimo, Pretože ak by to povedal po minulej sezóně, tak si poviem OK. Jo. Ale keď si budeme porovnávať minulou sezónu a povieme tieto frázy, že ideme dopredu, robíme progres a tak ďalej, tak já ja som sa vlastne aj sám seba sa pýtam, že kam jsme sa vlastně pohli od minulej sezóny, aký progres vlastně robíme a ak se vlastne pozrieme na ten hágové vlastne účinkovanie, už je to rok a pol, ako na celok, a nebudeme to dělit mm. na sezóny, tak sa vlastně aj pýtam, že aká je vlastně tvár Manchester United rok a pol potom, čo tu je ten hák. Samozrejme, ak to budeme nejako dělit, tak minulý rok bolo zlepšenie oproti tomu, čo sme tu mali. S tým súhlasí asi každý. Mm. Ale keď ty sezóny nejako zlúčime do jedného, máme tu už rok a pol, a budeme to porovnávat s tým predošlým, tak už se nám to trošku zneguje a možno můžeme povedat, že vlastně za ten rok a půl jsme se nepohli v podstatě nikam. No, za mě jsme se nepohli vůbec nikam. Za mm -hmm. rok, jako když sloučíš ty dvě sezóny dohromady. K presne, tak. Jasně, minulou, minulou sezónu byl nějaký progres, OK, ale letos jako je to příšerný, letos to vypadá jako prostě, věd, to je jedna z těch, jako fakt během těch deseti let posledních jsme si zažili hodně špatný sezón. Ale za mě tahle je jedna jako z těch nejhorších. Souhlasím. Že jako nebylo moc horších sezon, než je tahle. Jako herně určitě ne. Herně je to úplně příšerný. Jako. Zakrýle se to i vlastně byl výsledkami. No. Ukopanými nějakým způsobem. No jasně, no. Ale tak ve finále jako na to se ti nikdo zpětně ptát nebude, že jo, ale... Ale určitě to není jako nic, uh, nic jako pozitivního, no. A hlavně nejhorší je, že prostě to je... Tyhle... Jako víš co, Tottenham třeba taky teď dvakrát v řadě prohráli, jasně teďka remízovali ze City, ale, ale víš, že reálně se na ten jejich fotbal rád podívám. Jasně. Ale já kamo nemám žádnou radost z koukání na United. Jakože fakt žádnou, jakože mě to ničím nebaví, mě to vůbec ničím. Kámo, víš, na co jsem se těšil poslední, teďka ten poslední zápas, nebo poslední ty tři zápasy, tak já jsem se prostě těšil jenom na to, že bude hra Majno. U mě to je rovnaké. To, bylo, to byla moje největší radost z, ze sledování United, protože je to konečně někdo, kdo chce hrát fotbal, kdo se neschovává. Neříkám, že je dokonalý, je to samozřejmě 18-letý klub, který má hrozně moc chyb a ani zdaleka není ideální, zvlášť po té defenzivní stránce tam má fakt jako, že není tak dobrý. Já bych som doplnil, že vlastně Maino byl a vlastně v akademii často jako, že osmička. Že to hmm. nie je šestka. No, ale... U nás hrá tu šestku. Hmm. Ale vlastně... Tak, čo jdou vlastně nějaké ty scout reporty, tak jsem to zpětně dočítával, protože mm -hmm. jsme na to mali vlastně diskusiu i na, na Discordě. Mm -hmm. uh, tak vlastně Majno vlastně byl, alebo je, osmička primárně. Mm. Z čas akadémie a těch mladších no, časů. No. Že to něje šestka. Mm. A to je jako vidět, že on defenzivně na tom není dobrý. On vedle sebe potřebuje buď Amrabata nebo Kasemira. A ideálně Kasemira, který nemá 105 kilo, ale... ale... Normálního Kasemira, nebo prostě někoho, kdo bude, kdo zvládne jako tu, tu, defenzivní defensivní část líp. Mm -hmm. Já bych ještě taky doplnil, možná taky trochu, uh, aby to nebylo moc subjektivné, že je dost, podle něj možná je velká šance, jako obrovský talent a on tam má dost vědatých úspěchů v té akademii, mm -hmm. zaznamenal, ale opět to může být taky hráč, poviem nám to k jinému v United, taky ten uh, Januzaj efekt, že my uh -huh. vlastně hráme úplně tragicky, dáme no, tu šancu nějakému no. mladíkovi a myslíme si, že, jako, že je geniálný, ale vlastně on vyzerá geniálně iba kvůli tomu, že ostatní jsou úplně tragický a my v něm vidíme nějakého nášho spasitele, záchrancu. Takže no, nevím, či pohled Manchester Manchesteru na Majna je je nějak objektívný, uh, možno by to mali zhodnotit nějaký fanouši, který vlastně pozerají na to trošku inak. Že či skutečně Majno je až taky dobrý, jako uh, o něm my rozpráváme. Mm. Pretože hlavně po ten... zápasech je hrozně brzo. Přesně tak. Ale ten náš obraz může být dost lebo lebo opět tu máme iba nějakého hráča, v kterého doufáme, že bude dobrý mm. a který nás nějak spásí. Hej? Takže mm. toto by som určitě doplnil, protože souhlasím. Jako... A, a zároveň hráč. může to být jenom nějaký ten úvodní mladic mladický yes. jako elán, protože. Ale prakticky víš, že přišel Amrabat, přišel Mount a nikdo z nich to nedokázal takhle rozhejbat. Nikdo z nich nevypadal mm -hmm. tak dobře jako Majno. A na všechny jsme se jako extrémy těšili. Takže minimálně jako je to aspoň něco, co ti dává radost. Minimálně chce hrát fotbal, prostě ví, že uh, já nevím, já když vidím třeba to miné v záloze, tak já jsem hotový, kámo, abych ho reálně zkusil hrát v útoku. No, má čistou devítku. <laughs> Protože jako z, z totálního zoufalství, ale já bych ho fakt zkusil hrát v útoku, jakože úplně vážně, protože kamo, ten týpek v záloze stejně nechce míč, on nechce hrát fotbal, on, on, prostě si, on se schovává, to, ten týpek hraje non na schovku a když hraje, si, že Majno hraje prostě v záloze s ním, to, to je prostě, to je hraje sám, mm -hmm. on, on prostě vůbec nechce hrát, on při rozehrávce se schovává, kámo viděl jsi nějakýho středního záležníka, který by se schovával, že nechce míč, to je úplný extrém. <laughs> A on je samozřejmě dobrý v té finální jako fázi. Já si dovedu představit, že on kdyby byl prostě v Newcastlu, West Hamu nebo něčem takovým a hrál desítku, takovou tu, co nabíhá z druhé vlny a je bojovnej a, a nezapojuje ne, ne se do rozehrávky, tak on fakt je jako velmi dobrý v téhle pozici. A, ale prostě problém je, že my v téhle pozici máme Bruna a Bruno nikdy nestřídá. No jasná. Víš, ale, ale jakože to je podle mě reálně pozice toho McTominé, ale já nevím, abych se ani fakt nebránil ho zkusit jakoby vejš, protože podle mě jako má mnohem víc atributů jako útočník, než jako záložník. No, prostě já... já Gio ja nám tu dodal statistiku, že vlastně, z kterého je to dňa, alebo z, je to, z je to obdobia. Je to napísané na Twitter, že před dvomi dňami to bylo publikované, nevím, mm -hmm. z toho datum je teda ten screenshot, ale pointa ostává asi, asi rovnaká, že vlastně za 100 minut odohraných, které odohral teda Scotty, tak mm -hmm. se dotkol lopty 30krát. 30krát no. se dotkol lopty záložník Manchester United. No. Hrávim, nevím, z kterého je to období Gio, nevím z jakých zápasů a tak ďalej, ale prostě, když se záložník Teda McTominay v tom v tých určitě nastupil buď jako osmička, šestka, alebo nějaký hráč z druhé voľny možná jako desiatka, ktorá striedajúca. Úplky Newcastle to bolo. Mm -hmm. Tak to je extrémně málo, jako 30krát sa dotkl lopty. Ako to je to je katastrofa. A keď zapítom Newcastle, samozřejmě ja to ja to nechcem hádať na McTominaya jako vůbec, hej, to to absolutně, že myslím, že celkovo naše výkony, alebo že by on byl nějaká příčina. Uh, tých prehry alebo zlých výkonov. To si absolútne nedovolím, pretože celý ten tým je katastrofálny. Máme tu zápas s Newcastlem, kde sme teda predviedli ďalší teda tragický výkon. Za posledné dva roky jsme nedokázali vonku poraziť súpera, ktorý by bol v top 8. O tom sa taktiež môžeme baviť, že čo my Aha, a, a velký súperi. V minulosti sme ešte vedeli poražiť na, na protiútoky. Teraz nedokážeme ani to. Ten hák potom tom zápase povedal, že bude sa o tom rozprávať s týmom, ale že ostali sme v hre a mali sme nejaké dobré príležitosti s tým, že vlastne sme strelili gól, ale bol to offside a keby to nebolo offside, tak sme mohli remizovať. To je akože strašne dobrá, strašně dobrá výhovorka alebo vyjadrenie. No a aby som ešte pokračoval, tak k tomu zápasu sa vyjadrilo vlastne viacero, viacero osobností. Môžem citovať Roja Kína, ktorý vlastne teda bol extrémně tvrdý, klasický. Povedal, nepochopil som, ako niekto mohol proti Newcastle očekávat dobrý výsledok. Momentálne to bohužel nie je reálne. Uh, po tomto zápase sa vyjadril aj Gary Neville, taktiež teda vôbec nešetril kritikou. A myslím, že pod jeho slova sa podpíše viacero fanúšikov. Hrajú hlboko pod priemerom. Je to naozaj sklamanie. Mám pocit, že sa opäť začínajú objavovať fámy o budoucnosti manažéra. Ale ozývajú sa aj hlasy, že sa nemôžeme zbaviť ďalšieho manažéra, ale že sa musíme zbaviť hráčov. To oni sa zbavili iných trénerov. Potom kritizujme majiteľov. Úprimne nudím sa. Som unavený z vlastného klubu. Ich zápasy už nechcem komentovať, nechce sa mi pozerať ich stretnutia. Toto je asi to najsmutnejšie obvinenie, aké som proti môjmu klubu vzniesol. Vlastne povedal Gary Neville po zápase s Newcastlem, hlavně s tou druhou polovicou sa extrémne stotožňujem, že prostě To človek pozera už ani z povinnosti a niekedy, už aj tu povinnost si pově, že, že prostě fuck it, že prostě to nedávám, takže to je katastrofa. Jo, já, já jsem spoustu zápasů v téhle sezóně neviděl, anebo jsem je viděl, takže jsem si to zapl, ale prostě tak, jak si zapnu, prostě nevím, víš, že do pozadí, si zapnu, já nevím, třeba někde občas italskou ligu, nebo, nebo španělskou, nebo tak, ale úplně do pozadí, že jako mám to tam, ale vidíš góly, alebo něco. Jo, jo, ale reálně na to moc taky, já takhle spoustu zápasů United jsem viděl letos. Mm. I teďka s tím Newcastlem, že já jsem koukal prvních 30 minut, říkám, ty člověk na to se nedá koukat. No až vzal jsem si nahoru kompa a hrál jsem mu toho manažera, jo. A mm. jako jasně, koukáš, jako vidíš, co se tam děje, ale reálně jsem tomu nedával všechnu pozornost, protože bych se prostě zbytečně rozčiloval a mi to extrémně ne... Přesně to, co řekl Gary Neville, nebaví a nudí, no. Já jsem to pozeral vlastně, dá se protože skoro rovnako. Já jsem to mal pustěné a já jsem vydržel asi dlhší jako 30 minut. Asi nějakých, povím to, poměrně 60 minut, to nějakého poměrně intenzivného sledování, ale poměrně intenzivného sledování. Mm -hmm. A vlastně potom, tom, co jsme dostali gól, tak už jsme prostě z uh, typkou si zapli Xbox, zahrali jsme Xbox. Mm -hmm. <laughs> prostě jsme se na to úplně vykašlali. Mm. Uh, katastrofa. Vlastně ještě som, to, čo, to fakt jako to co my jsme si prihrať. prihrať, my jsme boli prostě třetí ligista proti Newcastlu. Třetí hmm. ligista proti Newcastlu. Já vím, že Newcastle aj s tým zraneniami dokázal porazit Chelsea a tak dále. Ale oni aspoň hrali futbal proti, proti tomu Newcastlu. My jsme boli třetí ligista proti Newcastlu, který má 10 hráčů záčka k dispozíci. Hmm. 10 hráčov a hrá tam 17 roční Miley. To je prostě katastrofa. To, to, bol, to bol prostě des, škandál, hrůza, povedz si, co chcete. Jsem horší výkonu na asi... Tak jsem si že neví, lebo to potom určitě bych něco našel. Ale to byla no, fakt hamba. No. To byla hamba. A hráč, který... To ja vždycky vrávím, že vybere dvoch nejoblíbenějších hráčů v United. Já ja vždycky povím Bruno a druhého vždycky povím Rashforda. Ale to, co v tomto zápase předvedl Rashford, jak on to mal v prdeli a jak on tam stál celý zápas a mal to úplně nas... Ale že... Ty to hovoríš často, že Rashford to má na saláme. Hmm. Ale za mě to, co zápas, v zápase s Newcastlem, jak hmm. tam stál a pozeral a hráč okolo něho behal, že já jsem mu aj vo svojom videu nazval, že toto že tu, to, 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 to byl, jakože, povedal bych som tak tak, jakože trochu s nadsáckou, to byl prime, výkon Messiho, který to hmm. mal na saláme, ale zadrbal tam 3 plus 3. Hmm. Rashford nedokáže ani to. Nemá 3 plus 3 ani za tuto sezonu. On tam stál, on na to pozeral, on nebehal, on, mal, on to mal úplně v prdeli. To byla katastrofa. A k tomu hmm. se právě vyjadil i Roy Keane, který teda povedal, že uh, v klubu má obrovský kontrakt, čo je skvělé, ale požaduje od něho, ale že chci, chce od něho Manchester United viacej, i samotný Roy Keane. Uh, Když se už snažíte útočit, uh, tak by nebylo od uh, aby se potom hráč vracel a pomáhal i do obrany, uh, že tým musí vlastně vykrývat celé ihrisko. místo No, ani neutočí. Ďalej vlastně povedal, že Markus má už 26 rokov, že to nie je žádné dítě, že má být by príkladom, že v KBG je to jeden z najskúsenejších hráčov a že pokud nebude hráčů vzorom, tak to vůbec není správně. Uh, mm. Absolutně suhlasím. Fakt to, co ukázal Rashford v zápase s Newcastlem, to má tak. Kámo, Rashford bude prostě věčný talent. To bude 31 a mu bude a řekneme si, ty pičo, tak ten mohl být dobrý. Mm -hmm. Inak inak souhlasím, co napísal Hatzel, že uh, Messi vyzeral jako atlet proti Rashfordovi zo hmm. zápasu s Newcastlem, souhlasím. To prostě to fakt to já ja jsem dlouho nebol tak vytočený na hráč, hráča <laughs> ako na Rashforda, ako, ten, ako to hmm. na saláme, to, jako to mal nasaláme to. za mě takhle hraje teda celou sezónu. Mm -hmm. Za mě to nebyl nějaký jako extrém teďka proti Newcastlu. Spíš si myslím, že už to vyeskalovalo. Nebo takhle, než by to nebyl extrém teďka proti tomu Newcastlu, ale spíš to byl extrém jako. Nebo je to extrém každý. Každej týden. den. Mm -hmm. Já bych si tak doplnil, že když jsme přitom Rešfordově a pozici toho křídelníka, tak v médiích se obravila zpráva, že bychom uh, mali i po Wernerovi. Bral bych si takovou možnost? Nevím, já třeba Wernera bych určitě vůbec nechtěl. Nevidím v tom žádný přínos, určitě... A i na hrát. nějaké hostování půlročné? Ne. Je, ne. Že nemyslíš, že by to bylo lepší, jako to, co tam vidíme teraz? Uh, ne, nevím, tak Werner by hrál kde v útoku nebo vlevo. A za mě radši ať hraje Garnáčo teda. Mm -hmm. Ani jako nějaká možnost do útoku, alebo... Vlastně já jako, já na ní mám nějaké očekávání. No, <laughs> vlastně ja, jako ale takhle, vlastně jestli... si kladem otázku, hmm. že vlastně v čom by byl horší, jako nerávím, že na nákup, ale hmm. proč vlastně nezobrať hra, hráča na pol a zkusit ho, že či nebude vlastně lepší jako ten zvyšok, co tam behá. Ako, pravím, nic se toho neslubuje, možná by to byly vyhodené peniaze, ale když jsme už při vyhodených peniazoch, tak už nám vlastně do Discordu aj pristal taký screenshot s tím, že koľko berou některý hráči Manchester United. Sancho, nejlepší plakený hráč United, 350 tisíc, pozdravujeme. Uh, Varane, 340 tisíc, odstavený nechá, ten hádom. Nechápu, proč nehraje do teďka. Absolutně A tomu nerozumím. Rashford 325 tisíc, Casemiro 300 tisíc, Martial 350 Kámo, vem si, že zna, no, typičo, z našich pěti nejlíp placených hráčů, Martial je takhle vysoko, jo? Martial je pětý. Kámo, z našich pěti nejlíp placených hráčů jsou uh, čtyři tlustý a líny. Ok, Rashford hmm. není tlustý, on je jenom línej. Ok. Ale když vynechám Varana, který jako je fyzicky fit a nechápu, proč nehraje, absolutně tomu nerozumím. Vůbec tomu, nechápu to vůbec. Tak z těch ostatních pěti jsou čtyři tlustý a líný. Kámo, reálně. Dobrý, Marcial asi jaký nejtlustý, ale je to pro línej. Sancho... Hm, se že tlustý, alebo línej, alebo oboje. Jo, tak, tlustý, línej, nebo oboje. A kámo, to je Marcial, ten ti v životě běhat nebude. Sancho, ten nejlínější fotbalista, který kdy v United byl. Absolutně já ho nechci vidět v našem dresu vůbec hrát. Uh, Rashford, ten to má úplně v píči, ten prostě si připravuje politický projevy a vůbec to so nezajímá fotbal. Ten vždycky dá jednu sezónu dobrou, a pak z toho žije tři roky. A kdo tam byl? Kasemiro No, ka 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 Kasemiro letos, kámo, ten přišel prostě na předsezónní přípravu o 15 kg těžší. Vůbec nechápu, kámo, to vypadalo, jak když jde hrát Mm. a podle toho taky vypadaly ty výkony, jako je prostě. A pak je tam Varan, u kterého jediného to chápu a vůbec nerozumím tomu, proč nehraje Jinak, mm. ty jsi, to jsou, ty si, to som, ty si mal pri peťke, ale <coughs> keď si dáme top 10 nejvíc platiny, hráčů hráčov, no. tak šestý je Mount, 7. je Bruno, osmý je Anthony, 9. je Shaw, 10. je Maguire. No, ale s těma <laughs> ostatníma už nemám takový problém. Jako. No ale kdybychom nějak, jako, dobré, nemáš s nimi problém, co se prostě týká ví, že, hodnotenia a ma... tlustej a línej. A no jasně, tlustej, tlustej a línej, tě... jakože víš co, prostě Antony je sice úplně k hovnu, ale snaží se. Jo. Ok. Jako fotbalista je jako je k ničemu, ale jako atlet, je, atlet a bojovník je skvělej. Uh, Mount, ten, ten je tady chvilku, je, má fakt hodně zranění a co mu nemůže upřít, mu že se stoprocentně snaží. Show, mm -hmm. Šo, uh, ten je sice tři čtvrtě tlustý. sezóny v nemocnici. <laughs> a je tlustý. A, a, je tlustý, ale na něm to není vidět, jakože je tlustý. Nebo takhle, je, na, něm, je. na, jeho výkonech to není vidět. Jakože Šo, když hraje, tak je dobrý prostě. Jo, jo, ale taky trošku. Jo, taky jako má tam pupkos, no. A kdo tam je? Maguire, tak ten prostě má starou smlouvu, že jo? A Bruno. Tak a Bruno, tak. tak ten si to naprosto zaslouží, to je jeden z mála hráčů, který jako v tom klubu něco dělá. Ale z top 10 nejlepších platených hráčů je to velká hamba. Čo tam vlastně no. my máme? vzhľadom no, na aktuální výkony, situáciu, nasadzovanie. takže naša top 10 platených hráčů je Sancho, Varan, Rashford, Casemiro, Martial Mount, Bruno, Anthony, Shaw, a Maguire. Tak to je na útěrák. Ale vlastně tam kde bys dal koho, jakože koho, kdo by ti tam nevadil vlastně v tom žebříčku, víš? No jasně. Víš, že podle mě jako. Ale Sancho tam... 350 tisíc? No jasně, tak Sancho je extrémně mimo, že <laughs> To je extrémně mimo. 250. To je kakas, to jsou neuveritelné cifry, co mi tu předává. Kámo, já ja opět čekám, až Marcialovi prodlouží smlouvu, hej. <laughs> ne, to Nepredlžia. To bylo Takže no. aj vzhledem na to vlastně rozprávám, že, uh, že... že či by vlastně byl Werner až tak úplně že out of topic, vzhledem mm. na ty platy hráčů a tu jich výkonnost. No Hej jako to. Já, já bych ho nechtěl z jednoho důvodu, že já chci vidět hrát Hojlunda prostě. Mm -hmm. Já bych chtěl, aby hrál prostě furt, ať vypadnem ze všech těch nesmyslných pohárů, který se nikoho nezajímají a jdeme hrát ligu a tam ať hraje Hojlund. A prostě mm -hmm. za mě radši ať hraje Hoj Hojlund, Garnáčo, Majno, který prostě jsou mladý a minimálně na nich můžeme stavět. Mm za mě je to lepší, než samozřejmě, jako jestli si mám vybrat, že z lavičky bude chodit Werner radši než Martial, tak okamžitě to beru. Hmm. To je jednoznačně. Ale já bych byl radši, kdyby se vrátil Weghorst, než aby tam hrál Martial. Saga <laughs> Weghorst pokračuje. Yes. No a už jsme prešli vlastně i platy a máme takovou poslední vlastně zprávu, která se objevila a to je vlastně strata kabíny. Ten Haga, Vlastně vyšli s tým teda novináři zo Sky Sportu, potom z Manchester Evening News. Uh, různé zprávy mají mít nějakou... Údajně teda se špekuluje o tom, že některé dva hráči vynášajú zprávy z kabíny. Mm. Neví se který, ale už jsme také ty podozrenia mali, aj v minulosti. někteří z hráčů se sa samozřejmě schytali, špekulovalo se v minulosti teda o Hendersonovi, Lingardovi, fan Bisakovi se jeden čas špekulovalo, že by to mohlo být on, který vlastně po ten hágom nehrával prakticky půl roka a tak dále tak ďalej. Teraz se tej správy vlastně objavujú opäť a opäť sa hovorí o strate kabíny. Vieme, že keď sa tej správy začnú objavovať, tak ono má tak jakože dve podoby. Jedna podoba je tá, že je to fakt pravda a většinou to teraz znamená nějaký konec, alebo častokrát sa tým vlastně v úvodzovkách obhajujú zle výkony že vlastně keď začne mm. tým hrať přichází nějaká krize, tak se to hodí, že strátil kabínu. Alebo vlastně když toho manažera vyhodia, tak se vždycky urobí nějaký článok a tam se hovorí, že strátil kabínu. Že může mm. to být často iba nějaká fráza, ale může to být aj realita. Pri Manchester United víme, že se to vlastně často teda takáto správa objavuje. Ja jsem si schválně načal taký sumár a táto správa se objavila napríklad 9. januára pri Davidovi Mojesovi. 11. apríla pri Fanchálovi, při Múriňovi, tesne pred jeho vyhazovom, taktiež objela sa tá správa aj pri Solšierovi, pri Solšierovi, aj pri Rangnikovi a vlastne aj pri Ten Hagovi. Pri každom sa objavila, pri niektorých to môže byť relevantná informácia, pri niektorých to nemôže být relevantná. Vieme, že taká správa sa objavuje pravidelne, ale prekvapilo by ke to vôbec, keby toto bola pravda, že Ten Hag stráca kabínu, pretože za mě... Co tí hráči pôsobia úplně odpísané, úplně rezignovaně a nesouhlasím hmm. s tým, čo povedal ten hák, že kvůli tomu, že jsme otočili zápas proti Barney alebo proti komu, že tá kabína stojí za ním. A ja sa pridám takým už trošku ten hák skeptikom. Nie, že by som volal po jeho vyhadzové, ale za mňa působí to zúfalo. Hmm, podle mě ne, mu, ne, já jenom, já mu, že působí, ale je. Uh -huh, ja mu nechcem upriať, akože snahu, Protože vidíme, že zkuša, posadil toho Anthonyho, posadil, já nevím, hra dal šancu tomu, fakt už, už to mieša hoci jako, minimálně co týká zostavy. Hmm. Že fakt sa, vidíme, že prostě mení tých hráčů, vidíme, že Rashford hra na pravom krídle fakt se snaží aspoň něco, minimálně co týká tej soupisky a základní zostavy, něco měnit Jaké veci jako tréninky a tak ďalej, tam nevidíme, to nevím hodnotit. Ale minimálně, čo se snaží zmeniť je prostě tých hráčov základné jedenástky, teda s výnimkou asi Onanu, <coughs> ale jinak to fakt aspoň, aspoň to mieša, skúša, dáva šance niečo, hej. čiže to tomu nemožno odoprieť, ale čo sa týka vlastne tých tej hry, tak vlastně my nevidíme od, od prvého kola nevidíme žiadnu zmenu. A fakt mě to tak mě tak pôsobí, že strátil kabínu respektive respektíve absolútne tuší alebo nevíste rady s tým, čo sa deje v klube a vravím, že já ja nie za jeho odvolanie, ale som minimálně skeptický, či dokáže v tejto situácii, které jsme se ocitli, brutálny tlak médií začína, začínajú teda také ty správy, že stráca kabínu, bla bla bla. Absolutně katastrofálne výkony, do toho nějaké zranenia. Já si nemyslím, že ten hák dokončí sezónu. Mm. Mm. Nemyslím si to. Fakt, já, upřím, já asi taky ne, no. ale jakože, jako chtěl bych, aby jí dokončil. Já teda jako souhlasím se vším, co si říkal, já jako taky mně se vlastně tam nic nelíbí. Já už to beru spíš tak, že mně nepřijde, že něco vyřeší to, že tam máme nového trenéra. Mm -hmm, ale zase... já, já Dobra... upřímně, upřímně, asi v mým pohledu, i kdyby jsme skončili osmý, tak já nechci, aby ho vyhodili. Mm -hmm, lebo právě o tom se můžeme bavit. Lebo dobrá po poznámka od Smoldu, že vlastně on reagoval na to, co jsem rozprával, že aspoň mení tých hráčov, ale mm. že takticky je úplně mimo. A to je takyž pravda. My vlastně nemáme aktuálně absolutně žiadnu hernu tvár. My nemáme no, no, no. absolutně nič vlastne. A já ja chápem nějaké zranění a blá, blá, blá. Ale jaké se vlastně na tu minulou sezónu, tak úprimne, akože byla tam nějaká herná tvár, tak možno nějaké protiútoky, nějaké, já nevím, nějaký rýchly, rýchly prechod a blá, blá, něčeho by tam našli ale vlastne tiež zpětně, vím, že po je každý generál, že my by jsme byli trošku možná uletení v tomto, ale že keby jsme spetně měli hodnoty sezónu minulou, potom co vidíme vlastně teraz, tak můžeme jednoznačně skonštatovat, že jsme uhrali sezónu. brutálním overperformingem Rashforda a no. úplně top prime formou Casemira. No, Nemáme no, no. ani jedno. Vidíme, ako hráme aktuálně. A vlastně a si odmyslíme faktor Rashford a faktor Kasemino z minulé sezóny, tak vlastně kam nás ten hák Co čo je typické pro naši hru, alebo kam jsme se posunuli, čo je nějaká jeho odozva, čo je nějaké riešenie, alebo vlastně nic tu nevidíme. Hmm. Co Takže, já s tím, no? Co, jako ne, nemůžu na to nic říct. Hej, já jako, ja som za za ten hága, ale je otázky, otázka, když si budeme klást, tak vlastně. Možná, možná jedna jedna věc, a herně ne, ale disciplína jakoby že jakoby zpětně otázka jestli prostě bylo dobrý prostě to Ronaldo dávat preč, jo. <laughs> to už je jako druhá věc, ale minimálně co se mi líbí, že prostě hráči, který nebyli, kteří dělali disciplinární problémy, tak prostě nehrajou, ať už to byl Ronaldo nebo Sancho, No, Otázka, jako ale jaký to má vplyv na kabínu, protože právě například Sancho hovorí se že čas kabíny nesouhlasí s tím, že jako se k tomu postavil. Hej, že vlastně nes, nes no, no. Hej, A to jsou právě ty věci, které môžu tu kabínu rozjevať. Vieme, že Sancho no, jasný, je prostě no. angličan, určitě prostě těch kamošů tam má a tak ďalej. A ono to může působit nějaké napětí, to může vyvolat. Já ja, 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 ja jako souhlasím s tím, že to může vyvolat nějaký napětí ale z mýho jako pohledu, já jsem rád, že prostě nehraje, protože pokaždé, když hrá, tak bylo vidět, že extrémně línej a my bychom se stejně nikam neposunuli. Mm -hmm. A já to beru tak, že radši nějaká krize, radši, ať je tam jako nějaká větší čistka, kdy všichni tyhle líní hráči vypadnou. A. No a, a budem doufat, že se v uvozovkách stane to, co stalo v, v Arsenalu s Artetou, že jo? Mm -hmm. ale, ale jako mě jde hlavně o to, že já prostě nenávidím líní, líný jakoby ty hráče, takže v tom se mi ten hák asi, to je asi jediný, co bych ho mohl fakt vyložně jako pochválit, jako, že pochválit. Mm. Idu tu samozřejmě lidi, kteří rozprávají, že ryba smrdí od hlavy, vegeni a tak dělej. Ale vedení, ale... na vedení seru kurva vedení nám dává ale... dostatek peněz, dali kámo, to se vždycky všichni na vedení kurva. Mm. A kdy vedení nemá žádný vliv na to, že Rashford je líná mrtka. Souhlasím, že uh, můžeme se bavit o výbere hráčů a tak ďalej, no. ale prostě za to, co se predvádza na trávníku, je zodpovedný manažer, já chápem, že tí hráči nemusí se bla blá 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 a tak dále mm. a tak dále, že to může být celkovo zle, ale někdo musí být zodpovedný za to, co vidíme na trávníku a zas já ja mi taký, ale těch 11 hráčů, co tam behá, nebo 14 hráčů, to nesou neschopní hráči všecko. No, je tak většinou tak šest, ale jako chápu. Chápeš ten pojem, no. že prostě to není 14 hráčů z třetí ligy, to nie je 14 hráčů, kteří by v minulosti nedokázali předvádat za nějaké top výkony. Hmm. Za to, podle mě, je velké časti zodpovědný ten hák. To už či už ty hráči, kteří malý prís, nemalý prís, či to sedí, či to nesedí, to je jedna věc, ale za nějaký herný prejav, ale za to, čo vidíme na trávniku, je velké části zodpovědný ten hák. A to je nějaký další důvod, proč jsem začínám, alebo proč jsem vlastně už nějaký ten hák skeptik. tému. Manchester United a ještě se na 5 minut, aby jsme teda naplnili aj to, co jsme vlastně vraveli, že okrem tej delší témy, velké témy United, kde se toho fakt udělalo hrozně vela, uh, pozrieme aj na toho, na toho Felixa a na tu Barcelonu, tak vlastně Barca zvládla i ten druhý zápas proti uh, tomu náročnému superovi, tak myslím, jsme potvrdili to poměrně dobrým výkonom uh, proti Portu, kde vyhrali 2-1, teraz porazili náročné a vo forme hrajúce Atletico 1-0 Gol teda strel Joao Felix, ktorý teda mal tam nějaké období bez golu, ale v posledních dvou zápasoch teda sa opět prezentoval aj teda golmi a nějakou se nám opět připomenul s tím, že vlastně oslavil gol proti svojmu stále kmeňovému kmeňovému týmu, rozpažil ruky, ale nevím kdo, Bellingham, Messi a tak ďalej, každý robí tu oslavu. Tak čo vravíš na to správanie, že vlastně Félix, který ktorý ktorý vlastně je súčasťou atletika a ešte pred zápasom vlastně prezident klubu uh, Cerezo povedal, že išel tam na hostování, hrá tam, je jedným z najlepších hráčov v Európe a že ako Barca nebude chcieť, tak sa vlastne vráti do atletika, kde podpísal kontrakt, ak sa nemýlím, do roku 2029, ešte pred hostováním. Tak mm -hmm. Tak čo robíš také na takéto správanie, že je to nejaké vyrývanie, je to snaha fakt si vynúky, ten odchod z klubu, alebo čo mm -hmm. vlastne Jo, jo, já, já to třeba naprosto chápu, to, co udělal Felix, protože tohle je jediná cesta, jak se může dostat z Atletika ven a snižuje svou cenu. On prostě ukazuje, že si nechce, že nechce. nemá to tam rád a, a prostě tam nechce být. A kvůli tomu to udělal, já si myslím, že reálně mu to může i pomoct tomu přestupu, že. Hmm, prostě to, že dal ten gol, oslavil to tak, jak to oslavil a zároveň něco i řekl, že nechce hrát pod Simeonem, už nemůže něco takového. Povedal, že vlastně preferuje štýl Barcelony, uh, že tak to má podle něho každý hráč a že ak byste se opýtali hráčů z Atlantika Madrid, hmm. takže by určitě povedali, že preferují skôr tento štýl, kterým hrá Barcelona. Tam jsem dodal, že Atletico hrá v této sezóně diametrálně odlišný futbal, na který byl možno Felix zvyknutý. Je nevím, že je to teraz nějaká futbalová hitparáda, alebo něco, Ale je to určitě ako, ako obvykle. Ale jakože souhlasím s tím, co povedal, že Felix, který tam išel z té benefiky, kde si tak prostě ťukajú alebo něčo, Jížde do Atletika Madrid, ale byla to jeho volba. My jsme to vrávili, když tam přestupoval, že je prostě dement, že tam jde. No, <laughs> to tam tak Ale to, to, že když zjistíš, že atletiko nehraje atraktivní fotbal, tak jako to nevím, co dělal do té doby na tomhle světě. Jako. Mm -hmm. To je, víš, co to je jako za přemýšlení. To jenom ukazuje, že prostě je retard. Mm -hmm. Sorry, ale prostě to, to prostě jako není normální, že to zjistíš teď tak jako to všichni věděli už předtím, než tam přestupoval to není jako ničím překvapivý, prostě to je... To je no, tak jak to se hovorí, že objavil tady... teplou vodu. Jo, to je jak když, vole, Malcolm šel do Barcelony a pak zjistil, že nehraje, že tam je Messi, vole. <laughs> Kámo, jako, tak co máš v té hlavě, když jako, no, na no, no ak, ja souhlasím, hej, jako, dávám mu zápravdu, ale přesně to rozprávám, že jako, čo očekával, že jako byly jeho nějaké čo to, že, že čo bude, jako tam, čo tam bude předvádět, jako, nevím, nevím, hej, ale to, že už to zoberali, Uh, a co na to vlastně tak sporadu, akože, uh, tak čisto ľudský, že přigledíte to sp správné. Protože uh, já chápem, že možná se to snaží vydupat prestup nebo niečo, ale přece má nějakou historii s tím atletikom, Dali mu XY šanci, dali mu v úzlokách prostor o velkom A mě, mě to přijde jako také strašně... To se strašně neprofesionálné. Na druhé straně určitě si získal fanúšikov Bárcony na svoju stranu, čo je asi pro něho nejdůležitější, ale je to nepríde jako vhodné správání, je čisto z nějakého neutrálného hlediska. Jo, jo, to samozřejmě máš naprosto pravdu, jako lidsky to není správný, ale na to se podle mě už v dnešním světě vůbec nehraje. Mm -hmm. Víš, že jako, je to lidsky je správný nebo není, tak jako já souhlasím s tebou, že není. Ale to je asi to poslední, co Felix se zajímá. On prostě chce hrát příští sezonu za každou cenu v Barceloně a pomáhá tomu všemi způsoby. Mm -hmm. A tohle Chci je jako to jeden vlastný. z nich. To je jeden z nich, takže na jedné straně asi pro jeho nějakou barcelonskou kariéru, jak tam pravdu, která navyše je doplněna relativně dobrými výkonami plus aj na Felixové pomery za poslední roky aj podpora nějakými číslami. Góly a asistencie tak pro jeho to je iba dobré, že vlastně i tak to se nějak se prezentuje a neustále hovorí o Barceloni, že to je jeho sen a tak dělej a tak ďalej a tak dělej. Tak takže asi tak a jdeme na Hero. Yes, děkujeme všem, kdo jste koukali. Přesouváme se na Hero Hero. Velko píše články, takže se nezapomeňte připojit. No a vidíme se s váma o víkendu, pokud nejste na Hero, tak se s váma vidíme o víkendu při podcastu o Tottenhamu, naš první jubilejně první podcast o Tottenhamu, takže můžete se určitě těšit. Takže díky všem, mějte se krásně a jdeme na hero, hero. Čau tě.